Takže vítám vás u dalšího videa. Zase opět to bude téma uzeniny. A dneska jsem si pro vás připravil špekáčky. Konkrétně to budou špekáčky výběrové a budou z knihy od Václava Šedivého Československé masné výrobky. V této knize jsou ještě další druhy špekáčků. Jsou to špekáčky, klasické špekáčky, potom tradiční špekáčky a tyhle ty výběrové. Já jsem si vybral výběrové záměrně a to z toho prostého důvodu, že jsou jakoby nejkvalitnější, tam nejlepší prostě maso. Kdysi už jsem dělal špekáčky podle starého receptu, ty tam na svém kanále mám, tak se můžete podívat. A tyhle ty se tomu vlastně nejvíc podobají. Protože samozřejmě děláme to pro sebe, že jo, tak to chceme mít co nejlepší. Když bych kouknul na ty tradiční špekáčky, jo, tak to jsou špekáčky, které prostě znáte buď to z dřívejška, nebo i dneska, když si je koupíte, opékáte nad ohněm a z toho kape omastek. A kdybyste to nechali ještě půl hodiny, tak samozřejmě vám to vyteče tak, že vám zůstane jenom šlupka nebo vlastně střívko a moc masa tam není a ten omastek, ten tuk vlastně se celý vyškvaří. Jo? Takže to jsou špekáčky, které si nechajte, nebo se kupovávali nebo dělávali hlavně tenkrát a dělají se vlastně do dneška. Jo? S tím rozdílem, že i když tenkrát tam bylo nějaký procento masa, tak dneska to okolo masa jenom prošlo. Jo? Kdežto to je ty výběrové špekáčky, které budeme dělat my spolu dneska, tak ty opravdu ty stojí za to, na ty se moc těším. Přečtu vám to složení toho masa, z kterého tu máme vyrábět. Jsou to, já to budu říkat na 10 kilo výrobku, jo. Takže jsou to hovězí zadní výrobní, hovězí přední výrobní, vepřové libové dvojka, a vepřový výřez bez kůže a samozřejmě hřbetní sádlo, který přijde na vložku, aby se tam prostě udělala ta zrnitost v tom buštíku, v tom špekáčku. Když se vrátím k těm surovinám, jinak toho zadního výrobního 2 kg, předního kilo, VL jsou to, vepřové libové jsou to taky 2 kg, vepřové libové dvojka je to 1 kg a výřez vepřový to je 80 deka, necelých vlastně 1 kg, plus teda na tu vložku potom hřbetní sádlo, to je 3,5 kg. Téma hovězí zadní výrobní, hovězí zadní vlastně vůbec ve výrobcích, to téma už jsem tady několikrát probíral. Nedávno mi volal kamarád a povídal, že mám říct, nebo že by bylo vhodné vysvětlit lidem, kteří tomu absolutně nerozumí, jak je vlastně rozdíl mezi tím výsekovým masem, že se nevysekává od někač, a mezi tím výrobním, tak já teda na jeho přání to vám to popovím, těm teda, co to lidi neznají. Takže, když půjdete na krám, někam do obchodu, budete si chtít koupit zadní maso, já nevím, na svíčkovou, na biftečky, na roládu a podobně, takže zadní hovězí koupíte krásně ořezaný, očištěný, jo, je to prostě, není tam ani milimetr prostě tuku, krásná čistá svalovina. No a dalo by se říct vlastně, že ten ořez z tohohle, když to ten řezník vám připravoval, abyste to takhle měli hezký na krámu, tak to, co z toho vyřezal, tak to se klidně nechá použít jako zadní výrobní, i když samozřejmě specifika je jasně daný, a to vám tady i můžu přečíst. Takže hovězí zadní výrobní maso, je to maso z kýty, bez pánevního plátku a klišky, protože kliška samozřejmě potom jde do předního, že jo, a se prodává samostatně. Maso z plece bez klišky a husičky, nízký roštěnec a svíčková, a je to všechno bez hrubých blan a šlách, co to je pochopitelný, a je tam povolené tukové krytí do 1 cm. Jo? Takže opravdu, i když je to v celku libový maso, jo, tak i je tam povolený tukové krytí do 1 cm. A myslím si, že 1 cm zrovna málo není. Jo? Takže to jenom, abyste věděli, jak se to maso rozděluje. To, co tady mám já, tak to se můžete podívat. Jo? Takže tady je už zadní i přední předsolený ze včerejška. Mám tady vepřový libový. Mám tady možnost, je to všechno smíchaný dohromady, protože potom kutrovat to budu taky naraz. Jo? Tak a na těch špekáčků to maso je potřeba mít předsolené. To znamená, včera jsem si ho předsolil a používá se
klasicky 20 gramů soli, já to někdy spletu, jo, někdy řeknu 2 gramy, už mi určitě znáte, všichni to víte, jak to má být. Je to 20 gramů na 1 kg soli a na masa samozřejmě 20 kg soli na 1 kg masa. Vidíte, už to zase začínám plést. Taková poučka, kterou nemám teda z vlastní hlavy, zdravím tím Pepíka. Když by někdo neměl opravdu, chtěl dělat malé množství a neměl váhu digitální, prostě kde, která váží opravdu jakoby na ty úplně malinkatý hmotnosti, na ty gramy, tak taková pomůcka, když vezmete mírně vrchovatou lžíci, polevkou lžíci soli, tak to odpovídá vlastně těm 20 gramům na ten 1 kg masa. Pochopitelně používáme usitanovou solící směs. Jo? Není čeho se obávat, usitan vlastně se teplnou úpravu rozpadá. Jo? To jenom pro ty, kteří by třeba chtěli pochybovat. Tak, hodně jsem se rozpovídal. Jinak samozřejmě budeme do toho potřebovat ještě nějaký koření. Máme tady pepř, papriku, muškátový ořech, česnek. Budeme používat i vodu do prátu. A plnit by se to mělo samozřejmě do tenkých hovězích střev. Tradičně my to budeme dávat do vepřových, protože samozřejmě hovězí střeva je docela nákladně pořizovat a pro tu naši potřebu nám to bohatě stačí v těch vepřových. Jo, takže kdo by chtěl, může si sehnat hovězí, tak by to správně mělo být, máme dávat do vepřových. Takže to by zhruba tak bylo asi, zhruba si myslím všechno. To jsem vám tady chtěl říct před samotným tím, než dojde k té výrobě, že vám to budu ukazovat, jak se to dělá. Jinak do všech videí od teďka, kde budu dělat něco na tom kutru, tak budu vkládat krátké ukázky pro vás, který prostě ten kutr nemáte. Jak se to nechá udělat, jak jsem to donedávna dělával i já, bez pomocí kutru. Jo? Takže budete tam, nejde teď o řezání nebo kutrování. Budete tam vždycky ukázku, jak jsem kutroval krátkou, pár vteřinovou, jak jsem kutroval buď to v mixéru, anebo potom v ručním mixéru to všechno uvidíte. Jo? Bude taková krátká vsuvka, bude to vždycky v každém videu úplně stejný, jo? Nezdržím tím pár vteřinek, jo? Tu ukázku, že se to nechá udělat i jinak, než takhle jakoby trošičku profesionálnější. Tak jo, takže přestávám povídat a jdu pracovat. Doufám, že vás moje dlouhé povídání moc neunavilo. Dostáváme se k samotnému kutrování. Maso mám tady v mrazáku hodně vychlazený. Je to teda smíchané všechno dohromady, tak jak jsem to mlel, protože při kutrování pár těch špekáčků tu budu míchat hovězí a vepřový. Všechno prostě dohromady. To se týká toho koření, tak jsem vám říkal, který tam má být, neříkal jsem vám váhy, to znamená jdu na to. Takže pepř černý na 10 kg 0,016 kg, paprika sladká 0,022, muškátový ořech tam je dokonce 0,003 a česnek, když bude sušený, tak 0,009 kg, patří tam ještě 3/4 litru vody a ještě tam budeme dávat navíc dusitanovou solící směs. I když jsme měli předsolený maso, tak jsem nepředsolil hřbetní sádlo, to se může předsolit, nemusí, to už je potom na vás. V normách sice je, že by se mělo předsolit, ale je to úplně jedno, to hřbetní sádlo se zamíchá nakonec. To znamená, že musíme počítat ještě ze solí na to hřbetní sádlo, jo, což dělá těch 20 gramů na 1 kg sádla, máme ho tam 3,5 kg. Tak, já půjdu pomalinku odložit knihu. Jinak samozřejmě najdete ji na www.ossis.cz. Pro slevu zadáte heslo Ducháček velkými písmeny a můžete se mnou potom podělit někdy o to, jak se vám z té knížky daří dělat masné výrobky, nebo nejen masné výrobky, tam bylo samozřejmě velká spousta i mimo klasických uzenin. Já si jdu odložit knížku a budu míchat. Tak mám to tam.
mám všechno připravené to maso. Zavíráme kutr. Všechno to mám, to koření připravené v mističce. A uvidíme. Jinak pepře jsem si dával víc, než se má, jo? Pepře jsem dával trošku víc. Víte, jak je to krásně zmrzlý. A necháme to chvíli točit a potom budeme přidávat vodu. Taky samej let. Mám vymícháno, koukněte na to, jak to krásně vypadá. Jo. Budeme dávat řádlo. A my ho tam takhle celý řemenový, on ten kutr ho rozseká. Až se nám bude líbit zrnito, tak to můžeme vlastně vypnout a je hotovo. Mělo by to být na nějakých 8 mm, necelý centimetr, jo, zrnitost. Takže konec krájení nožem, jo, ten kutr to takhle krásně zvládne. Tak já bych řekl, že už je hotovo. Jo, ta zrnitost tam je taková, jaká by měla být. Jo, takže jo, takže hotovo. Takže vyndáme do brýnky a budeme narážet. Vázání špekáčku není žádná věda. Už jsem vám to ukazoval i s takovým podrobnějším výkladem. Tak koukejte na Elišku, jak to dělá, vůbec nic na tom není. Tak, podstrčí, to je ono. Dělá si špekáče, jak dlouho ji chce. Snaží se, aby ho měla vlastně všechny stejně dlouhý. Někdy to vyjde, někdy nevyjde, to se dá nic dělat. No, je třeba to mít trošičku naražený, malinko takový nějaký akorát, ani moc, ani málo, protože tím provázkem se to všechno ještě dotáhne, aby než špekáček byl pěkně utažený. No, tady to pěkně skládáme. No, jak jsem říkal, když někdo bude chtít, tak se může podívat na podrobnější popis u těch prvních špekáčků, který tam najdete na mém kanále. My to jdeme dodělat a už půjdou špekáčky do udírny. Udírna je vyschlá, to je základ všeho. Protože jakmile nebude vyschlá, tak bude samozřejmě dechtovat a bude to, ten výrobek bude černý. Nejenom, že bude esteticky nevzhledný, ještě bude jedovatý. Takže to je všechno připravený a jdeme dávat špekáčky do uhlí. Tak, 10 kg se mi takhle vešlo na 3 hůlky. Hmm.
Vypíchneme to tam. Důležité je to tam pěkně mít porovnaný, aby nám to, aby jsme ty výrobky neměli přes sebe nebo na sobě, aby se všude dostal pěkně kouř. Tak, nic nevidím, zavíráme a budeme sušit a zauzovat. Mám tady připravený buk, takže přiložíme, uděláme nějaký ohýnek. Budeme to udržovat, respektive budeme to zauzovat horkým kouřem. Jo, to znamená, klidně 70-80 stupňů tam může být, nic se neděje, je to otázka chvíle. Také to vypadá po hodině a čtvrt. Už se začíná pěkně chytat barvu, takže spokojenost. Viděl bych to tak ještě na hodinku a možná ani ne, uvidíme. Jo? Tak. 2 až 4 hodiny a koukněte, jak to vypadá. Bude to ven, bude se to dovařovat. A samozřejmě teplota vody bude nějak těch 72-75. A budeme to dělat zhruba tak, já nevím, necelou půl hodinku, aby se prostě do prostřed toho špekáčku dostala teplota 70 stupňů a aby tam byla aspoň 10 minut. Jo, takže já to teď jdu vyndat a jdu to dát dovařit. Tak to tam dáme. Není se čeho bát, máme to i na provázkách. Takže kdyby se něco zlomilo, nic se neděje. Tak, já jdu pro další. Takže takhle krásně dovařuju. Ono malinko jakoby v té vodě samozřejmě ten buštíček jakoby vybledne nepatrně a jenom opravdu nepatrně. To je zanedbatelný. A kdybyste chtěli, můžete potom, my budeme tam samozřejmě ochlazovat, a kdybyste chtěli, tak můžete po vychlazení ještě ty buštíky hodit do udírny a ještě tam zaudit třeba na půl hodinky, no jenom prostě čistě kouřem. Je to zase trošičku lepší, ale už to není potřeba, jo? Takže jdeme vyndavat po půl hodině. Šup. Nejde to, je to zamotaný do sebe pěkně. Tak. A do studené vody. Dáme vychladit a půjdeme ochutnávat, jo? Takže buštíky máme vychlazený, budeme ochutnávat. Když já už jsem ochutnal a to bylo zákulisí, to jsem si zbaštil jeden a jsem si ještě druhý přidal. Teď ho budeme dělat nad bohínkem, ještě pozor. Tak. Drž. Nařízneme takhle, viď? Prasátka. Kdybychom si mohli vzít ostřejší nůž, co? Nevadí. Tak, kde máš kacík? Tady. Tak, Liško. Sedni na hříbek a opékej. A já ještě mezi tím udělám tady nákroj toho jednoho. Ale ještě to není úplně jakoby studený, takže nevím, jak moc tam bude vidět ten špíček, jo? Vezmu ho takhle. Ale jo, je tam vidět, jo? Tady jde, že tam je vzduchová bublinka, je to prostě proto nemáme vakovou narážku, že jo? Takže tak, proto to tam prostě takhle bejvá, no. Jo, takže ale koukněte. A ten špíček prostě tak, jak má být. Jo, řekl bych, že je úplně prostě paráda. A mě to hrozně chutná teda, takže já si ho ještě rovnou s ním taky. A pak
Eliška Baštit, opečený. A kdo byl kůň? Tak Buštík krásně roztahuje ty nožičky a koukněte se, že opravdu z toho žádný vomastek nekape, jo. Já si pamatuju fakt Buštík, že prostě z toho kapal tak vomastek, že ten oheň úplně plál, jo. Tohle je prostě tak, jak to má být, jo. Tohle je to prostě poctivý výběrový špekáček, jo. Takže až takovýhle bude, nebo když budete chtít takovýhle udělat, kupte knihu se slevou, neprohloupíte. A koukněte, ještě jsem nestačil zapnout kameru a ještě už to do sebe láduje. Jo, ukáž, jak je to pěkně opečený. Tak, můžeme kouknout i na talíř, že z toho ani kapička vomasku nevykapala. Maximálně z toho špičku, že jo. A co a to říkáš, Lí? Ty jako znalkyně, vždycky to ohodnotíš? V pořádku? Jo. Já si myslím, to víš, že jo. Káš, takhle, ještě koukneme. No jo, paráda. Je to prostě z masa buštík, jo. Není to prostě z nějakých separátů, z nějakých kůží a já nevím, z hektolitrů vody a prostě je to poctivá záležitost. Tak jo, takže ode mě to bude všechno. Od Elišky taky. Nezapomeňte si objednat knihu a mějte se fajn.